V poslední době se nám velmi daří, ku podivu. Někteří členové zvenku iniciovali takovou zajímavou akci kroje za soukromé peníze. Ne za dotaci, ne od sponzorů takových. No a v rámci této akce chceme pořídit kompletní mužský kroj, který stojí asi tak 26 000. Kompletní ženský kroj, jak vzadu vidíte ty družičky, to stojí asi tak 35 000. A kompletní dětský kroj, suknice, portovice, to stojí asi tak kolem 13 000. Dneska už na to máme převážnou část těchto prostředků a je to všechno za soukromé peníze, kteří lidi zvenku, ale i z Vrčnova jsou ochotní to podpořit. Ďalšia zastávka je obecný úrad, kde je oficiálne potvrdené odovzdanie vlády novému kráľovi. Oni dneska, a vy máte tu čest být u toho, vstupují tímto iniciačním obřadem ze světa chlapců do světa mužů. Je to jediný iniciační rituál v České republice a pravděpodobně i v Evropě. Dedina sa pomaly zaplňa cudzími návštevníkmi, ktorým na improvizovaných pódiach vyhrávajú hudobné skupiny. Najviac priťahuje vlastná dýchová hudba Vlčnovianka, ktorá sa za vyše 30 ročia vypracovala až k najlepším kapelám nielen v Moravskom kraji, ale i v celých Čechách. Neublížil jsem zvážadnému. Neublížil jsem zvážadnému. Společnost jízdy králů, ta vznikla v roce 1991. Ten podnět byl obrovský propad návštěvnosti a zájmu po revoluci. Lidi najednou jako neměli už tolik penízků, no a tak jsme si řekli, musíme něco pro to udělat. A bylo to 12 zakládajících členů, kteří se do toho dali a založili společnost jízdy králů. Poledná nám ho, Kristus Pán, naleje nám ho, svatý Jan, požehná nám ho, Kristus Pán, když ten vínečko pijali, Panu Mariu vzývali. Konečne sú kone vykrášlené, osedlané a legrúti na nich sa spájajú do spoločnej družiny. Vpredu sa nesie mladý kráľ, po bokoch so svojimi 2 pobočníkmi. Za nimi sa pridávajú ďalší mládenci na koňoch. Nekonečný sprievod ide po skoro všetkých uliciach dediny. K slovu sa dostávajú predovšetkým statní jazdci, ktorí sa menia na hercov jedného veľkého divadelného predstavenia. Slovné vinšovačky a prekáračky musí mať každý v malíčku a za to každý oslovený divák musí platiť do kapsičky. Veď kráľ je chudobný. V tomto nesúci postele, že toto je vedúci kapele. On sa pěkně směje. Určitě mě něco dobrého odleje. Před tímto domem je pomněnka, že to je krásná panenka. Ona se na mě pěkně směje. Do botičky mi něco přispěje. Na krála, Matičko, na krála. Před tímto domem je stroj, že ta panenka má pěkný kroj. Ona se pěkně směje. Určitě mi do botička co přispěje. Před tímto domem se můj kojíček točí. Že ta panenka má velice pěkné oči.
Poslouchajte horní, dolní, domácí a i přespolní. Co vám budu povídat i o této svatodušní neděli. Máme krála chudobného, ale velmi poctivého. Medzi desiatkami rôznych hudobných skupín z blízkeho i ďalekého okolia sa nestratí ani slovenská folklórna skupina Javorník s typickými trombitami. Lidová kultura, to je věc, která spojuje v podstatě národy a sem k nám do Vlčnova na jízdu králu přijíždí spoustu zahraničních návštěvníků, přijíždí sem naši přátelé ze Slovenska, nejenom jako návštěvníci, ale i jako účinkující. Vystupuje tady, nebo vystupovalo za tu dobu, co já si pamatuju, velké množství slovenských souborů a bylo to vždycky příjemné osvěžení se potkat tady ve Vlčnově na jízdě králů. A naše soubory samozřejmě jezdí rádi na Slovensko, máme tam spoustu přátel a nedovedu si vůbec představit, že by nějaký potenciální vznik hranice mohl například přerušit takovéto nádherné přátelství, protože ta lidová kultura, kultura obecně nezná žádné hranice, nezná dokonce dneska ani žádné vzdálenosti a jsme si tak blízko pomocí kultury, jak jsme si prostě nikdy nebyli. Obidve strany hlavnej ulice lemujú davy ľudí, ktorí sú uchvátení umením rôznych folklórnych skupín. Tie priamo v sprievode nezaprú svoje hudobné vlohy. Paradoxom je aj to, že na Morave dominujú cymbalové muziky. Pravda, do sprievodu by asi ťažko zapasoval tento objemný nástroj, ale za to aj basa postačí, ako v prípade vlčnovskej muziky durancia. Tento názov si vypožičali od typickej odrody slivky, z ktorej sa páli slivovica. Nie jeden z návštevníkov zavítal preto aj do múzea ľudových páleníc. Ani sa nechce veriť, aká veľká je ľudová tvorivosť domácich kutilov, ktorí dokážu vyrobiť potrebné zariadenia na destiláciu lahodného a zároveň poriadne tuhého nápoja. Zajímá každý den, zanuje mu zlatý deň. Zajímá každý den, zanuje mu zlatý deň. Hejte sobotu, keď mladíča robotu. Hejte sobotu, keď mladíča robotu. K dnešnímu dní máme 254 členů z celé republiky, z toho asi 118 je z Vlčnova a zbytek je skutečně z celé republiky. Praha, Ostrava, Frýdek, Kraslice, Liberec a já nevím ještě odkud. No, nejzajímavější na tom je to, že si nás najdou starší lidé. Máme řadu členů ze Slovenska, jo? A ty si nás najdou na internetu. Na jízdě králů nikdy nebyli a že snad ani nebudou, ale prostě ten kroj je tak zajímá, že jsou ochotní ten členský příspěvek, který je symbolický, pro důchodce je to jenom 50 korun, pro jako výdělečně činné je to 100 korun, tak nám ho posílat. Čo Čech, to muzikant. O Moravanoch to platí hádam dvojnásobne a o obyvateľoch Vlčnova možno aj trojnásobne. Čo Vlčnovan, to muzikant, divadelník, spevák, tanečník. Veď v dedine existuje až 8 rôznych folklórnych skupín a kapiel, kde môžu prejaviť a rozvíjať svoje tvorivé vlohy a cit pre ľudové umenie, najmladší až po tých najstarších. Stojí za to si ich spomenúť. Čerešničky, dýchová hudba Vlčnovianka, mužský zbor Vlčnov, vlčnovské búdové umielkyne,
folklórny súbor Vlčnoviánek, tychová hudba Vlčnoviané, folklórny súbor Vlčnovian, cymbalová muzika Durancia. Každý si tu môže vybrať podľa svojho gusta a vkusu. Stačí len prejaviť záujem. Veď takto sa prejavuje radosť zo života. Takto sa prejavuje svoj vzťah k tradíciám, k svojmu rodnému kraju, k svojej dedine. Ministerstvo řeklo, ano, tak toto chceme vyslat do Hanoveru. Pan Zapletal, který dělal misky v Praze, byl tím pověřený, přijel, domluvili jsme se, připravili se růžičky, sehnali se koně a jeli jsme reprezentovat na Expo 2000 do Hanoveru. Německý tisk psal, že to je český zázrak. No a to nás samozřejmě hrozně potěšilo. Spev, radosť, hrdosť na svoju dedinu, svoje korene. Takto žijú od nepamäti celé rodiny vo Vlčnove. Já jsem Josef a tady dole je Josef III, protože můj táta je taky Josef, já jsem Josef a malý je Josef III. A jsme Vlčnoviani a jsme na to hrdí. Můj otec je pořadatelem, je to Vlčnovian a tady někde dole je, protože je tradičním pořadatelem jízdy králů. Takže prostě se účastní aktivně celého tady toho dění, včetně mojí maminky. Tak je to prostě taková rodinná tradice a my už to bereme, že prostě každý rok v tom kroji jdeme. Je to zábava, je to něco, na co jsme hrdí, pyšní a nestydíme se za to. Jízda kráľu je sviatok celej dediny. Je to nádherná poéma ľudovej tvorivosti, folklóru, umenia, ľudových zvykov a tradícií pretavená do nezabudnutelných 2 dní. To treba vidieť. To treba precítiť a vychutnať. A predovšetkým hlboko uložiť vo svojej pamäti. Na to sa nedá zabudnúť. Nech žije nový kráľ. Vie. A ty, čo hajka, z vojny